Když jsem byl prcek, tak se mě všude dospěláci ptali: chlapče, co z tebe bude? Já řekl, že nevím a div se nerozbrečel, vždyť já měl sotva páru, co budu dělat večer. Ptala se máma, zajímalo to tetu, i zoufalýho dějepisáře v kabinetu. Jo, kdyby na mě dneska stejný dotaz měl, moc rád bych mu odpověděl. Já, pane učitel, chci milovat, já chci poznat svět, já chci lítat na měsíc a pak zpět. Já chci drinka pláž, ne tvou kancelář, tak proč se mě tak blbě ptáš? Já chci milovat, já chci poznat svět, já chci lítat na měsíc a pak zpět. Já chci drinka pláž, ne tvou kancelář, tak proč se mě tak blbě ptáš? Občas se zdá, že účel dospívání je úspěšně se vyvinout ve vzorný plátce daní. Možná by ale někdy stálo za to říct, že život je i něco víc, víc než do kanclu z kanclu splácet hypotéku a ke kafi si ráno dát 3 cukry a hrst léků. Život je dar, tak žij ho, než uteče ti čekáním na důchod ve 105.